Klopítali úzkou lesní pěšinkou plnou výmolů i vyvstalých kořenů. Zbíhali za rostlými roklemi a zase se škrábali do skrýt. Nalézt kameny na osamělé cestě nebylo příliš. A za chvíli byli již u skalisek. Pěšina stoupala vzhůru. Jako všichni kluci mé generace jsem knížky Jaroslava Foglara doslova hltal. Až po mnoha letech, kdy jsem jako turista často procházel po Sázavím, jsem si uvědomil, že jsou zde všechna ta místa, o nich jsem tak často četl, a že popisy těch míst a cest jsou v knížkách docela přesně uvedeny. Skalisko bylo asi 15 metrů odtud. A teď 4 kroky od skalky jsou... Byla to prudká bystřina, která se řítila ze zalesněného kopce do řeky. Jděte pořád proti proudu, až přijdete na maličkou silničku. Jednou jsem se o půlnoci probudil a v tu dobu jsem se rozhodl, já všechna ta místa najdu. S knížkami v ruce jsme pak začali s bratrancem Tony Stejskalem jezdit do těch míst a pátrat. Trvalo to několik let, ale nakonec jsme většinu konkrétních míst v knih našli. A abych si byl jist a neuváděl v omyl ani jiné, navštívil jsem pana Foglara se spoustou fotografií a on správnost mých nálezů potvrdil a některé údaje ještě upřesnil. A pak jsme si troufli pozvat na vycházku do těchto míst kamarády a ti sebou zase vzali své kamarády, no a tak začaly naše vycházky po stopách Jaroslava Foglara. Setkali jsme se taky s několika místními lidmi, kteří ještě pamatují dobu před více než 60 lety. Prádelní koš buchet za, dopoledne udělat, to nebyla žádná legrace. Ale pan Folger povídá, jo, kdyby jich tak bylo 3 koše, tak oni by ještě se uplatnili. To byla rodina, která jim hodně pomohla. V době táboru u nich na Hájovně bydlívala paní Foglarová. Pana Foglera maminka byla přece u mě po 13 roku. A tady máte paní Foglarovou. Je to ona, je. To byla druhá moje maminka. Váš tatík půjčoval tomu Foglarovi tu louku no. Oni dlouho, ty hoši, si to nemohli dovolit, až to bylo dražší, než tam, kde původně tábořili naproti Ostrovskému mlýnu. To víte, peněz málo bylo, tak muselo se hledat kde. Hospodářským zázemím táboru byl od počátku Ostrovský mlýn. Máte... Je to tady zaškrtaný, to bylo napsáno. Tady jsme se setkali se synem mlynáře Vendy Kadanského. Tak někdo o tím často vypravoval, jak tam za nima chodil, oni chodili sem pro mlíko a všechny se sem schovávali a vždycky, když to potřebovali, tak si přišli a říkali, jaký měli vzorný pořádek, že všechno po sobě uklidili a tak jednou vzali sebou do Prahy, aby se podíval. No a rád na něj vzpomínal, vždycky rád byl, když se sem vrátil a když se setkali. Ty podsady měli tam, jak jsou ty boudy, tak to bylo trochu jiný dřív a tam měli všichni srovnaný. A ještě takové... Tam na protějším břehu poprvé tábořil Jaroslav Foglar se svými hochy, kde celý ten dlouhý příběh 16 táborů v roce 1925 začínal. No a proč zrovna tady? To se musíme vrátit ještě o něco zpátky. Jestřáb měl totiž vlečí strýčka a s ním seděl jednou o prázdninách kousek za městem v malebném záklotu Sázavy a na to, co viděl, nikdy nezapomněl. Daleko proti proudu, za městem letčí nad Sázavou, proplétá se řeka v romantickém korytu mezi kopci a lesy spadajícími až k ní. Z velikých dvou balvanů, na kterých jsme se rozložili, viděli jsme ještě kus řeky proti proudu, až tam dál zmizel její tok mezi kopci v ohybu koryta. Kolikrát jsem se chtěl podívat tam za ohyb, do zátoky neznám, jak jsem ji pojmenoval. Když byste četli jeho staré vzpomínky Jestřábovi na tu dobu od toho 25. roku, kdy vlastně začal v dvojce fungovat. Tehdy ji vedl, jmenoval se Ryšavý, říkali mu Bobr, ten hoch. Oni oba, Jestřáb a Bobr,
přišli do dvojky vlastně z jiného oddílu, z 34. oddílu. A proto taky ta jeho přezdívka, poněvadž oni si říkali Jestřábí, a tak tím vlastně tedy získal i tu přezdívku Jestřáb ve dvojce. Že? Tehdy mu hodně pomohl zkušený vůdce Láďa Račky, který zde se svým oddílem svůj tábor právě opouštěl a byl tady poslední asi 2 nebo 3 dny a ponechal zde Jestřábovi svoje stanové podsady, kamna a další potřebné vybavení. Tehdy neměl vůbec žádné zkušenosti a kdyby mu nepomohl jeden skautský vedoucí, tak by asi nejspíš to táboření nedopadlo dobře. Tábor v Zátoce Neznáma byl pro Jestřába skutečně taková první velká zkušenost a ta se vlastně udála tady v Posázaví. Zátoka Neznáma byla místem táboření Jestřábova oddílu ještě 2x a v obou případech stojí za to si tyto roky připomenout. Za zmínku stojí rozhodně tábor svazu 13. v roce 1927. Tenhle svaz založili nebojácní členové oddílu. Měl vychovávat muže odvážné, neochvějné a spolehlivé v dobách nejistých. Tady jsme v té staré části hřbitova a jeden z těch takových úkolů, ne, bylo právě o půlnoci jít se podepsat na vrata hřbitova. Tábor v roce 1927 se stal ale památným ještě z jiné příčiny. Nad lesem vyšel strašidelný měsíc a ozářil pohádkově celý kraj. Na loučce u řeky bylo světlo jako ve dne a řeka vinula se jak stříbrný pruh. A od ohně bylo slyšeti bobra, jak zpíval jednu píseň, která se později stala písní celého tábora a jejíž začáteční slova byla napsána i na stole. Ta píseň zněla: my pluli dál a dál. A nápěv té písničky bzučel mě v hlavě od rána do večera a slova mi pluli dál a dál. Drala se mě na jazyk snad 20x denně. Foglarovy knihy vycházejí i v zahraničí v mnoha jazycích, dokonce i v esperantu, i ve slepeckém písmu. Nejčtenější a nejpřekládanější Foglarovou knížkou jsou Hoši od Bobří řeky. Kdo by si nespomněl? Je to příběh Rikitana a Zelené příšery. Její knihy vznikl vlastně na 2 místech. Zatímco předlohou Bobří řeky byl potok Masník, vlastní příběh knihy se zrodil z táborové hry na Sázavě v Zátoce Neznáma v roce 1928. Sluneční zátoka, místo klidu a ticha, místo požehnané, mnou i jinými 1000x opěvané, zůstaň nám dlouho zachované. Každý tě obdivuje, ale rozumí ti jen ten, kdo v sluneční zátoce tábořil. Kdo tě viděl v ranních červáncích i ve žhanoucím poledni, v podvečerním světle i ve stříbře měsíce. Kdo tu prožil svou táborovou pohádku. V roce 1931 začala dlouhá éra táboru ve sluneční zátoce. Vysněné místo. Konečně bylo možné si pronajmout louku, konečně bylo dost místa, aby bylo možné postavit stany do podkovy. A hlavně byla to oáza klidu a samoty. No tam nikdo nechodí, tam prostě to byl konec světa. Tak asi, jo? Jen tam jezdil vlak okolo. No, mě tady srdce usedá. Já sem nemůžu jet do téhle krajiny, protože když si vzpomenu, co to bylo za nádheru, co to bylo za krásu, celý to údolí a celý to okolí. A to si představte, že jo, ten kraj ještě dostal za té války, je to trošku cynický, co teďka řeknu. Ono bylo zatemně. Tady nikde nebylo človíčka a tady prostě tady jste byli opravdu divočině, že jo.
Jestřáb měl tenhle kraj taky rád pro určitou romantiku. Tehdy to tady nebylo takhle zarostlé, les byl jenom na některých určitých místech. Je to dobře patrno na starých fotografiích. A jeden takový určitý fenomén Jestřábův ticho krajiny. Ta krajina tonula ve tmě a to bylo pro Jestřábovu romantickou duši a pro jeho hochy určitě něco velice pěkného a velkolepého. Solunné dny, a těch byla většina, jsme trávili nahoře nad sluneční zátokou ve zpívajících vodních peřejích, kde stovky splavů a splávků šuměly své uspávací vodní písně, zapadající do hučení borových lesů na skalách nad námi. Zde byly veliké ploché ohlazené kameny nad hladinou. Říkali jsme jim státní písárny, protože tady na nich jsem psal a profa maloval naše táborové kronikové sešity. Místu vodních soutěží, her a radovánek se odedávna říkalo Rejžák. A k další vodní atrakci patřil slavný tobogán. Tobogán byl takový vynález, který pamatuje sluneční zátoku. To bylo v 36. roce. A Černoušek, teď už je to v důchodu vysoce postavený pán, profesor techniky pražské. On je na jedné stránce titulní hlasatele vyobrazeně tam sjíždí a odřel si tam záda, že jo, akorát mohutně. Ale to na té fotografii znát není. Nejdřív se jezdilo přes vodu na takovým nepovedeným maňasu a v roce 39 koupili kluci v Letči za 90 korun loď, která vzbuzovala příšerný chechtot veškerého manšaftu, že jo? Protože to nevěděli, kde je předek a kde zadek. No, to byla taková ta stará rybářská loď, která s ohromnýma veslama, že jo? Který kdo neuměl s nimi příliš zacházet, anebo byl malej, tak si s tím vyrážel zuby. Že jo? To byla taková... No a tak získala tehdy tahle loď název Rakev, že jo? Pěž to budilo ten tvar. Tak potom už se to vozilo na této lodi. Ale ze začátku to bylo dost jaksi nebezpečný, protože se kolikrát zvrhnul. My jsme s tím museli jezdit přes řeku, že jo, pro vodu, pač studánka byla na druhé straně řeky. Tak to je tady ten mlýn tady naproti nám zrovna. Na nákup jezdili chlapci pravidelně do Letče nad Sázavou. Nejoblíbenějším obchodem byla bez pochyby cukrárna u Soldáta. Ta už dnes dávno není, ale zbytky nápisu na fasádě domu jsou tu k vidění ještě po 70 letech. Okupační doba a druhá světová válka tvrdě doléhaly také na nás. Přestože byly všechny skautské oddíly rozpuštěny a jejich majetek zabavilo gestapo, skoro tajně jsme se scházeli. Jako stín šel s námi strach, nikdo si tehdy nebyl jistý životem. S 12 nejvěrnějšími dvojkaři jsme se ubytovali o prázdninách ve světnici jednoho domku ve vesničce Velké v kraji Sluneční zátoky. My jsme si řekli, že prostě si skauting vzít nenecháme a v roce 1941, když bylo zakázáno tábořit, tak jsme díky panu Hajnému Reichmanovi tady získali u Křivohlavých jednu velikou místnost a jednu malinkou místnost, kde byla kuchyňka. My jsme tu formálně byli jako na lesní brigádě. Postavili jsme si tam palandy z táborového dřeva, který bylo složený v mlejně a na ty palandy jsme si dali jenom vycpaný slamníky a tady jsme teda trávili měsíc prázdnin. Ty by mohli vypravovat tyhle kamna. Nám jinak buchty a takové věci nám pekla paní Křivohlava, ale my jsme si tady sami pomocí prášku, který se jmenoval penikin nebo tak nějak, jsme si tady sami upekli perník.
protože žitná mouka byla na příděl, z toho se dal dělat perník a na příděl bylo taky umělej med, tak z toho umělého medu a z té žitné mouky jsme si udělali báječný perník, musím říct. Tak dobrý perník už jsem potom nikdy nejedl. Tadyhle jsme chodili dolů do toho potoka, tam jsme se chodili vždycky ráno mejt, tam jsme zase chodili takový studánce v polích. Dramatické události předcházely plánovanému odjezdu na tábor v roce 1942. Ta naše místnost byla obsazená a ta naše kuchyňka taky, protože křivohlavým se sem nastěhovali nějací příbuzní z Vídně, kteří utekli před bombardováním. Doslova na poslední chvíli se podařilo zajistit místo k ubytování. Na Kocandě u Veliké, u Tvrdíků, byl v roce 1942 tábor Alvareze. A tak ta přední seknice, co teď mám, ložnici, tak ta byla nedodělaná. No tak, jestli bychom je sem nevzali, tak jsme je vzali. A v té nedodělané seknici si udělali palandy, dvě takhle nad sebou. Víte? Přes ponurost doby se chlapci bavili přípravou divadelních představení pro sebe i místní obyvatele. Vyhrávali tady na ty kytary a zpívali a to bylo hezky s ním. On to pan Fogla vyhlásil, kdy budou mít ten, takový ten sedánek, že jo, a ty kluci takový špalky zadělený a na to jsme si sedli, že jo, a oni zpívali básniček, uměli jen celé se rozlehal. Jen se les rozhledal. Na předběžném programu byly ohlášeny jen asi 3-4 výstupy. Ale teď večer se najednou chlapci do toho dali a výstupů bylo rázem asi 15. Strašně jsem se nachechtal, chvílemi jsem doslova brečel smíchy. Tenhle tábor se proslavil asi nejslavnější jestřábovou hrou Alvarez. Byla to první hra dlouhodobá, začala už vlastně na jaře v Praze. Úsloví Alvarez potřebuje jen statečné a silné se objevovalo na kartičkách, které začal jestřáb hochům rozdávat. O podstatě hry nikdo nic netušil. V napětí a v nejistotě jestřáb chlapce udržoval až do příjezdu na tábor. Scénář obsahoval celkem 18 bodovaných úseků. Hra se později stala součástí děje Foglarovy knížky 90. pokračuje. Hledání pouzdra ve vodách hlubokých byl šestý úsek hry. Tady v potoce bylo uloženo pouzdro, které měli hoši najít, aby měli zprávu o dalším postupu hry. K vodě převeliké a rychle tekoucí nás strážci zavedli a ukazovali, že tam někde v jejich hlubinách panovník Aztéků Montezuma dal skrýt v pouzdru jakémsi znamení k cestě další. I bylo pouzdro ve vodě hluboké ukryto velmi, ale my způsobili, že oči naše pouzdro objevili. Ta 90. je víc dokument. Rychlí šípy, všechny, skoro všechny příhody rychlých šípů se předtím nějak udály v oddílu. Ale tam je to víc fabulovaný. 90. pokračuje je víc dokumentární, že? Nad námi kolmé skály, nebes dosahující, dole tma a hrůza propastí bezedných. A přece jsme se do jedné z nich spustiti museli, abychom z ní vynesli měsíční kámen. V mostku nad potokem se lovil měsíční kámen. Úkol spočíval v tom, že se musel kámen vylovit, aniž bylo použito břehu potoka. Nakonec vyhrála hlídka, která použila velké suché větve, po které jeden z chlapců se šplhal.
Zatímco venku nebe hoří jasem, my zmíráme v žaláři nejtemnějším. Jediná pomoc může přijít jen zvenčí. Nevěřím v ní však příliš. Okno je tak vysoko a ochos úzký. Chytí Rodrigo klíč? Dějištěm posledního 18. úseku Alvareze byla Rodrigova skála. Klíč představovali papírové balonky, zhora se museli hodit dolů, ale ten, co házel a ten, co chytal, na sebe neviděli. Takže šlo opravdu o postřeh. Nakonec vyhrál hoch, který balonek chytil do roztažených tepláků. Ani v dalších dvou válečných letech netábořili členové pražské dvojky pod stany, ale byli ještě blíže sluneční zátoce než předtím. Útočištěm těchto táborů byly dnes už neexistující ubytovny na náspu nad táborovým hřištěm. Ty těsně před válkou postavil Vinohradský Sokol, ale už je nikdy nevyužil, protože ho mezitím nacisti zrušili. Ubikace dostali název domečky. Byl jeden barák takový dřevěný a tam bylo několik místností. Každý jsme dostal nebe, každý se, ale tak 6-7 nás bylo v jedné místnosti. Pak v tom roce 43, kdy jsem tady byl poprvé na táboře, tak jsme dělali taky takovou hru, ta se jmenovala Zlaté údolí. A to mělo hrozně složitou legendu. A ta naše služba tenkrát to vyhrála, tu hru, tak to jsme byli hrozně pyšní. Tábor v roce 1944 byl později nazván táborem strachu. Obávaní muži v hnědých kabátech skutečně přišli a okamžitě tábor zakázali. Ale naštěstí to bylo těsně před odjezdem domů. Byl to poslední psanecký tábor. Ale při vzpomínání na 4 válečné prázdniny plné strachu si člověk o to více uvědomuje, že humor nechyběl Jestřábovi a jeho chlapcům vůbec nikdy. Vymysleli útok na Jestřába, likvidace vedením. A spunktoval to tehdy Dan. A tedy to byl takový hromotluk, tak on mu nahukal, aby si vzal klacek a obalil to ručníkem, že má pušku, dal si to na rameno a začal pochodovat před tím kanclíkem, před tou kanceláří a oni si všichni už mysleli, že to prasklo a tak zaútočili na ten kanclík. A byl tam Jumbo, Jestřáb a vevnitř a já. Jestřáb musel podepsat, že se vzdává vedení tábora a pak nevím už kterého toho hocha, ale byl to nějaký nováček celkem si nespomenu to jméno, a tak toho zvolili, jakože bude šéfovat. Já vím, že on pronesl jenom pár nesouvislých věd, tak byl svržen. V létě 1945 už byl konečně tábor ve sluneční zátoce legální. Taky dostal název Tábor svobody. Do podkovy se tentokrát muselo vejít už 22 stanů. V tom létě roku 45, plném euforie, asi nikdo netušil, že je to poslední Jestřábův tábor v jeho milované sluneční zátoce. Několikrát se sem ještě vrátil, většinou při velikonočních výpravách, ale svůj vůdcovský stan už tu nikdy nepostavil. Ale přece se zde ještě jednou po mnoha letech objevil. Bylo to v předvečer jeho 90. v roce 1997. Ve sluneční zátoce byl ten den slavnostně odhalen památník připomínající tábory pražské dvojky a Jestřábovo působení v tomto kraji. A nechceš si sundat brýle?
No, oni mě slyšejí. Ne, ne, tak jednou s brýlema a pak bez brýlí, jo. A je to s cvikrem taky. Cvikr nemám. Hurra, vrahy, junáci jsme skauti z Prahy. Cigoligon, cigoligon, čau, čau, čau. Pomalgo, pomalgo, pau, pau, pau. Cigoligo, pomalgo, vis Pompej. Druhý oddíl, rago, rej, ahoj. Příležitostí k setkávání ve sluneční zátoce je zejména každoroční vzpomínka dnes již nedožitých jestřábových narozenin, ale protože v tento prázdninový den 6. července bývá většina jeho příznivců se svým vlastním oddílem, scházejí se zde většinou již v druhé polovině června. Do Ameriky, městskej parníky, když tam přijdeš, zdá se ti to všecko zalítí. Hrozně praktický, přijít tam a umět anglicky. Dobrou noc, good night. Naše oddílové zpívání, Dojka má jako velkou tradici v tom, ty oddílové písničky se dědějí z generaci na generaci a hlavně je třeba zástupce Jumbo, ten zpěv propagoval a udržoval v oddíle. Tam u těch domečků byla taková ještě jedna budova, kde byla velká jídelna, byla tam kuchyň a v té jídelně byl krb a my jsme vždycky zpívali za války u toho krbu. Tak to jsem poznal, jako všechny ty písničky oddílový jsem se naučil. Dneska už si některý z nich nepamatuju, ale to se mě vždycky hrozně líbilo, to večerní zpívání u toho krbu. A tamhle v tom lesíčku, kousek dál, tam měli pod vedením zástupce jestřába, to byl Jumbo, Jan-Mil Burghauser, hudební skladatel, tak tam jsme zakládali takzvanou českou disharmonii. O Vánocích na podzim, teda před vánoční nadílkou, Jumbo přišel za náma, to byl Odim, Profa a já, že na vánoční besídce zaspíváme píseň Úplňku, že to dal dohromady a tak jsme to zkoušeli a skutečně se nám to potom tam podařilo trojhlasně tedy. Profa zpíval úplně novou píseň, Odin ten zpíval píseň My pluli dál a dál. No a já jsem měl za úkol zpívat píseň Vakonda Dedu Vapadinte, stará píseň indiánská, no a tohle dohromady zaznělo tam poprvé. Pak jsme to ještě několikrát opakovali tady na táboře Svobody v 45. roce, ale myslím si, že i když to dával jaksi najevo, že je to pěkný, že se mu to líbí, ale že ho to v duchu asi nějak nenadchlo, nevím. Asi snad proto, že on si vždycky všecko představoval, že to je neurčité, stejně jak ty stínadla, že jo, aby to bylo pořád nutno hledat, protože co se jednou objeví a najde, to už ztrácí ten punc toho neznáma a tajemna, že jo, který se v těch jeho knížkách všech tak nějak promítá. Já bych nám nemohl zanotovat tu tvoji písničku. Vakonda dedu vapadin. Takhle to znělo. A ten a Profa zpíval Měsíce bílí v noci tajemné, záhadověčná, věčný symbole. No a odjím do toho, my pluli dál. Já si myslím, že Dvojka, jeho oddíl, on prostě bez toho nemohl existovat. V 31. roce prakticky se rozešel, nebo respektive mu ta jeho vyvolená Boženka se jmenovala, jak si přišla přímo sem do sluneční zátoky říct, že se rozejdou a měli mít asi za měsíc svatbu. A on prostě, jeho první byl oddíl a maminka. To byly dva body záchytny, které on měl. A
On prakticky pro to chlapectví, abych to tak řekl, to období od těch 10 do těch 15 let žil, on, nebo on se tím úplně jaksi stotožňoval, si myslím. On třeba byl spisovatel čistě pro chlapce, jo? On sám říká, že nikdy by nebyl schopen napsat román pro dospělý. A tím, že vlastně se neoženil a že rodinu nahrazoval po něj vždycky ten oddíl, no tak tím taky jako byl výjimečný, no a pak asi má rekord jako do Guinnessovy knihy, že vedl 60 těch táborů a taky ten oddíl 60 let vedl nepřetržitě, což myslím, že jako nemá obdoby. Je, když něco držel v ruce, tak by pomalu jeden druhému po ramenu chlest, aby k němu byli blíž. To oni ho měli strašně rádi. Nikdy se nerozčilil. To jako u něj, ať se dělo, co chtělo, tak se na nikoho nerozčilil. No, to jako u něj bylo, někdo to víte hned chytná. On je on. Opravdu, takový lidi se nerodí, já říkám. Já ho neviděl nikdy přísného. On to byl dobrák. On to byl veliký dobrák. Spoustu věcí a konfliktů mezi chlapci je třeba řešil určitým způsobem. Já jsem s ním někdy nesouhlasil a pak jsem třeba časem přišel na to, že to bylo skutečně optimální řešení a podobně. Já jsem vlastně si myslel, že jsem zkušeným vedoucím, když jsem ke Střávovi přišel a u něj jsem vlastně přišel na to, že jsem spíš, jak si dá se říct, absolventem základní školy, když to je třeba představoval školu vysokou. I dokázal třeba říct do očí, že to nebylo dobrý, že jsme to udali špatně, ale hned na to se zeptala, jaký to bylo. Jo? Takže tady jaksi tlumil tu výtku. Jestřáb byl podle mě, teda podle mého laického uvážení, byl takový jako dobrý psycholog, viděl tak do duše těch dětí. Uměl tím jako vít tím programem, tím scoutingem jim jako nějak tak vyšel vstříc. On napřed byl skautský vůdce a pak ten scouting začal obrovsky jako vylepšovat, že vymýšlet všechny možné věci, na které jiný skautský vůdcové nepřišli. Ten oddíl by dopadl jako kterýkoliv jiný oddíl, kdyby v jeho čele právě nestál Jestřáb. Ty dlouhodobý hry, jak se jim teď říká, etapový hry, tak to je vlastně Střávův vynález. Měl takové nápady úžasné, přímo na hry, že to on dokázal vykouzlit z maličkosti spoustu her a prakticky dodnes po celé republice se mnoho těch jeho her uplatňuje a stále hrají. Že? A nakonec i všechny ty jeho drobné takové vynálezky, by se dalo říct, včetně krabičky poslední záchrany, která nakonec se dostala světově do všech armád, ne? Co to je jinýho, ten nůž amerických vojáků, který má v pouzdře všechno možný i háček na chytání ryb, než krabička poslední záchrany. Že? Já ji nosím pořád a je mi už 81 let. Já si myslím, že Jestřáb vlastně se stal fenoménem hlavně taky díky tomu, že on si vlastně svoje nápady a myšlenky nenechával pro sebe, jako to byly ostatní vedoucí různých dalších oddílů. On vlastně ty myšlenky vtěloval i do svých knížek, dokázal podchytit i takovou tu touhu po dobrodružství a romantice. Oslovil vlastně nejenom chlapce ve svém oddíle, kterým vlastně prošlo za jeho působení několik set, ale vlastně mnoho a mnoho tisíc chlapců a děvčat, kteří četli časopisy, kde je třeba publikoval, ať už to byl Scout Junák, Slovíčko, anebo Mladý hlasatel, ve kterém později byl i redaktorem. To je vlastně velká Jestřábova zásluha, že jeho systém se obracel nejenom ke scoutům, ale k veškeré mládeži vůbec a že tento systém vlastně on zveřejnil. On vlastně podchytil i klukovské party jako takové uliční, které vlastně podávaly hlášení do časopisu, vytvořil ty takzvané kluby a to je, řekl bych, Jestřábova myšlenka velice originální a v českých podmínkách velice úspěšná. Dnešní doba by potřeboval zase nějakého nového Sítna, nového Baden-Paula a možná i nového Jestřába, který by oslovil mládež prostředky dnešní moderní doby. Přesto si ovšem myslím, že ty staré hodnoty nejsou k zahození a že pokud bude například
platit čestné slovo a pokud bude platit slib, který někdo někomu dá, tak to z naší mládeží ještě není tak špatné. Hele, oni mají tady ohromný závody, i barevný dokonce, podívej, to je fajn. To je potřeba nafilmovat, protože je vidět, že sluneční zátoka žije, že jo? Že jak přesně píše, že budou přicházet noví po nás, po těch generacích všech těch předchozích hochů. A ono tady je. To by je třeba strašně těšilo, kdyby to viděl. Ano, pohádka bude pokračovat. To jenom my zestárneme, to jenom my odejdeme. Ale přes naši sluneční zátoku poletí znovu a znovu dny naplněné slunečním jasem a mládím. Zas bude postříbřena kouzelným svitem měsíce, který opět a opět bude nad pasekami vycházet v bílých nocích. Noví a noví hoši budou přicházet, aby sluneční zátoku rozjásali svými písničkami.